Těšíte se na prázdniny a máte pocit, že první den prázdnin byste si chtěli užít a pořádně se prázdninově naladit? Potom pro vás máme jedno doporučení. Navštivte obec Liptaň a její přivítání prázdnin ve stylu divokého západu. Děti si tu najdou zábavu na celé odpoledne a pro dospělé je připraveno vystoupení kapely Country Kavalerie. Jako každým rokem je tu plno jídla a pití, posezení najdete pěkně ve stínu pod stromy v areálu za kulturním domem, vládne tu příjemná atmosféra, co víc si jenom přát. Pokud vám bude na pouťových atrakcích už moc horko, můžete se schovat do stínu a zkusit si obratnost a postřeh na stanovištích při plnění úkolů s tématikou divokého západu. Letos sem do Liptáně na přivítání prázdnin v rámci projektu přeshraniční spolupráce dorazily i děti z polských Zděšovic, takže vítání prázdnin získalo mezinárodní rozsah. My jsme mateřská škola tady v Liptani a pořádáme tady s paní ředitelkou z Polska takovou česko-polskou spolupráci v rámci Euroregionu Praděd přes Interreg, kteří nám tady tu celou akci pomohli zasponzorovat a díky naší spolupráci tady trávíme s dětmi volný čas a mají různé výlety, akce a tak se integrujeme, spolupracujeme díky tomuto projektu. Tak. Czeska szkoła była też u nas w Polsce na 2 wycieczkach. Poznawali nasze ciekawe miejsca w Polsce, których mamy bardzo dużo i chcielibyśmy tą naszą współpracę jeszcze utrzymywać przez okres kolejnego roku. Myślę, że nam się to bardzo dobrze uda. A dneska jsme jeli parní mašinou a jeli jsme na stezku loupežníka Runcajse a na té stezce nás v Bohušově přepadl loupežník v Hocemplock. Nas to bardzo interesowało też, bo nasze dzieci nie wiedziały, w ogóle wiedzą, kto to jest Runcajs, ale nie wiedziały, że tu jest taka piękna ścieżka tematyczna i edukacyjna. No i bardzo nam się tu w Czechách podoba. Takže vážení přátelé, já bych vás chtěl tady přivítat dnes při přivítání prázdnin. Vítám mezi náma Country Kavalerii, která nám přišla zahrát. Už se těšíme. Myslím, že co pít a jíst ještě máme co. Kdyby náhodou nebylo, tak já něco ještě narychlou klohním, to není problém. Jinak vám přeju hezký večer a bavte se. Jednou sám v životě sní to svoje Waterloo. Já ho znal jsem, jeho jméno Čmirej z velký von. Měl kult a ještě větší sen, jednou moc se cenil, když ho ládoval, že je nebezpečný pistolnický král. Waterloo, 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 je konec snů, tak jako Napoleon tam ty najdeš jednou sám v životě svým to svoje Waterloo. Dlouhej kony, od pultu ho jistě znáš, Čenko stál a tvářil se jak satanáš a náš Jimmy, ten se holce zásady pral, myslel si, že je všech pistolníků král. Waterloo, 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 je konec snu, tak jako Napoleon tam ty najdeš jednou sám v životě svým to svoje Waterloo. Jedna rána, potom tým se rozplynul pomalu Jim, střílel rychle, zahynul na pilinách, skončil
žil dřív, než se nadál, marnej sen, že je všech pistolníků král. Waterloo, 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 je konec tu, tak jako Napoleon tam, ty najdeš jednou sám v životě svým to svoje Waterloo. Děkujem a rád bych přivítal na parketu naše tanečníky, kteří za náma jezdí, kam se pohneme. Jedna dvojice z Ostravy a druhá je, nikdy nevím, jak se to jmenuje. Dubnice, ano. Očku svou na pozdrav smykám, světla vlaku vidím pás, tak na svůj narazník čekám, už jsem tě měl akorát. Zítra ráno, až se zbudí, zjistí, že se slehla zem a tvůj miláček, že pláchnul půlnočním expresem. Za chvíli už budu v dáli, za chvíli mi bude fajn, o tvý lásce, která pálí, nebudu mít ani šajn. Za chvíli už budu v dáli, za chvíli mi bude fajn, o tvý lásce, která pálí, nebudu mít ani šajn. Nejdřív zní vlakovej zvonec, pak píšťala je mi hej, konečně vím, že je konec naší lásky tutovej. Z kapsy tahám harmoniku, tulácký song budu hrát, sedím si na nárazníku a je mi tak akorát. Za chvíli už budu v dáli, za chvíli mi bude fajn, o tvý lásce, která pálí, nebudu mít ani šajn. Za chvíli už budu v dáli, za chvíli mi bude fajn, o tvý lásce, která pálí, nebudu mít ani šajn. Přihlašovací papíry? Stop, ne. Super. Tak, všechno? Já bych vám chtěl za obec Liptaň poděkovat, že jste se s naší školkou spojili a udělali jste krásný projekt. Myslím si, že pro obě dvě školky to bude přínos. A chtěl bych vám dát takové, sice to není, je to jenom česká historie a Trnovské. Dziękujemy bardzo. A takhle cukr. Bardzo dziękuję. To dáte do společného a to každá. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Jeszcze Renia. A tu wemte ještě, to wemte dětem. Dziękujemy bardzo, bardzo dziękujemy. Mam nadzieję, że będziemy dalej współpracować, bo bardzo nam się podoba. Macie super panią dyrektor tutaj w przedszkolu, naprawdę super się nam. Myśmy się nauczyły po czesku, ona po polsku, więc myślę, że... Jak když bude chvilička, snad to příští rok nebo nějak naplánujem, že bych tam vyrazil k vám taky se podívat. Když sever válčí s jihem a zem jde do války, a v polích místo bavlny teď rostou bodláky. Ve stínu silnice vidím z jihu vojáky, jak válejí se v trávě a louskaj buráky. Hej ho, nač chodit do války, je lepší doma sedět a louskat buráky. Hej ho, nač chodit do války, je lepší doma sedět a louskat buráky. Plukovník sedí v sedle volá, Jinkové jdou, ale muž po trávě leží, prej dál už nemohou. Plukovník se otočí a koukne do dálky, jeho slavná armáda tam louská buráky.